Dneska nám prší. Zkusme chtěli jít na hike do hor. Asi nepůjdeme. Asi nepůjdeme, no. Takže dneska si dáme tour de auto. Ne, budeme v autě, protože náš apartmán není o nic lepší. Teda je horší. Ale je akože pekný, len moc nemá okna, takže je to tam také dost tmavé. A aj preto sme vstali o 10, lebo sme si mysleli, že ešte polnoc. V tej ložnici je celý deň stejne. 24 hodín je tam stejná tma. Takže tak, ideme dneska pozrieť nejaké dedinky, ale prevezieme sa len veľké. Ale teraz sa hlavne musíme ísť naranejkovať, lebo sme hladní ako vlci. A už je asi 11. Je asi 11. Zatímco nám Kačka hľadá Starbucks, tak ja chci... Nehľadám Starbucks. Tak pekárnu. Já chci říct, že byla obrovská chyba jet sem jenom v těchto botách a bez pláštěnky. Ne, pláštěnku jsem si tak neoblékl, já bych to neoblékl. Já bych si oblékl pláštěnku, ty jsi dámička. Ale nemám ani hovno, tak budeme zmokat v mikině. Pozri se zvlášť. Ty ho nemáš ráda. Toto, co myslíš o tom, co si o tomto myslíš? Art Cafe. No a tam je parkoviště. Hej, a toto je nějaký velký obchod. A je to aj cestou na dědinky. Jdem. Tak pojďme do toho, hej. 3 minuty. Ideme. Hej, toto je Vlad. Vlad Drákula. Toto nesmí chybět nikde teď. No prší nám tu. Prší nám tu, je tu mrtě lidí, stojí len tak v daždi v radě. Jsme asi odrazeni. Odrazeni od toho jít tady do toho parku a do toho hradu. Lebo jakože fakt dost prší. Vyzerá jako na okom. Dosť prší a neviem, no neviem úplne, že by ma to nejako dostával ten hrad, ako je to založené len na nejakej knihe a ani tu nežilo a je to také turistické strašne a my sme takí antituristi. Ideme do dedín, kde nikto nebude. Dobre. Určite. Jedeme do dedín. Hej. Welcome home! Mraky jsou tak nízko, to vypadá jako by přijeli přímo nad naši hlavu a vyždímali se. Dým. Dým. Kam jdeme? Do Žití. Počkej. Já nevím, jak se jmenují ty dědiny. Magura. Magura a? Někdo po. A ještě Zarnesty, ne? Hej. Jdem si podívat do Zarnesty. Ale už nevystupujeme se v to vozidla. Dobré, ani já. Na svačinu máme Romu. Roma. Čokoládka to je. Tu je napísané Bukurešť. Yes, ukáž. To je drsná. Brášov. Ojoj. No. Ano, není to dobré? Máte mi to nebude chutit. Já jdu zkusit svoji mléčnou. Dneska cesta, špatná cesta, po které my jedeme, po špatné. No, jsme v Maguře. Mala to byť nejaká tradičná, krásna dedinka, plná nádherných domčekov. Ja som ale... plná tradičný spôsob života Rumunu.
Poznali sme dešť a díry v ceste. Ale je to úplne obyčajná dedina, aký máme na Slovensku a v Čechách kopec. Sú tu normálne domy. Sú tu samé penzióny, akože príroda je krásna, ale cesta je tak tisíckrát horšia ako príroda. Horská dedinka. Je to tu hezké, no ale asi sme čekali ale trošku víc. Ale prší a žiadne tradičné domy. Takže ideme preč. Kurý do Brašova. Kámo. Ten pekne špinavý. Kurá, no. Dobré. Zakončení dnešního deštivého dne. S medvědem, Ursusem. Ale budu rád, že mě jste živého. Ještě zítra můžeme. Paráda.